Ahoj, tak vítejte zpátky. Je druhý den, dopoledne, 10:00 a my jdeme vykopat telefony, aby jsme zjistili, jestli přežili crash test. Vezmu si na pomoc hůlku. Tak, jeden aligátor. Nic, pravděpodobně jsou zmrzlí. Tak, co Hyundai? Hyundai, zapnul se, 10:06, funkční, tak co další? Aligátor, další, tak pojď. Tak i tenhle aligátor se zapnul. Dokonce to ani nevypadá, že by úplně klesla baterka. Tak, Evolveo. I Evolveo šlo zapnout. Baterka na 1/3. A vlastně jediný, co nešlo zapnout, je aligátor RX 510. Ale my pro tyhle případy máme připravený i řešení. Počítali jsme s tím, že některýmu telefonu by baterka mohla dojít. A proto jsme tady vzali s sebou externí napájení. Tak, vyndám. Guma je úplně zmrzlá. Micro USB kabel. Externí powerbanka. A zkusíme ho nastartovat. Tak, proud zapojený. Zatím se nic neděje. Chviličku ho necháme a uvidíme, jestli naskočí. Takže zatím nic, telefon nechám připojený na powerbance, dám ho tady do batohu, jdu lyžovat, tady když vidíte, jestli to vidíte, tak tady se udělali takovýhle mrazivá mapa, jsou tady takové čáry, uvidíme, je to samozřejmě, ten telefon je přemrzlej, pravděpodobně bude chvíli trvat, než baterka naskočí, takže hodím to do baglu a jdu jezdit.